även dagens video åka till Vaxholm. Häng med! Vad är det där? Mynta. Filma lite bara. Vi måste gå bak. Vi går till bussen. Kom och känn här, Karin. Så? Kom och känn. Vad är det? Det är jätteroligt. Lamm, öra. Det är sallad. Nästa, Varmsgatan. Thank you.
Men... Tak jsme fakt někde v noci, už jsme se blížili k našemu místu a ne, tak se tam autobusák zasek. A nebylo tam ani zpátky. Říkal, že jako v Čechách jsme dobrý řidiči, jako ve srovnání. Jo, jenom, že podle mě to podle mě, že se neznáš, no, je tak vlastně, to mě, co se stane, se snadlo, že prostě předmíneš tu výšku. Jo, svenior. Simón, digo.